Takže zdravím vás, Styl. Máme tady další díl z hry Shakes and Fidget. A jenom na začátku chci říct, že jak jsem udělal video o tom, že končím, tak opravdu jsem chtěl skončit. Jerseyho mi doopravdy ukradli, ale jeden fanoušek, teď si zrovna nespomenu na jméno, omlouvám se, ale jeden fanoušek mi dal účet, což je tento. Je to na světě 4. A tak můžeme se ukázat. Jak vidíte, tak pěkné věci. Jen škoda za toho Jerseyho, ale i tak jsem rád. Už jsem si tady když tak nastavil ve volbách to, aby to nebylo tak nahlas. A my se tady rovnou můžeme vrhnout na hraní. Tak. Nemáme goldy. 533. A to je lepší. 15. Tak to taky můžu prodat. Tak, ještě koupíme tohle. Ne. Ještě jsme se poměli podívat do zbrojírny, ale tam pochybuju. No, ne, to je na inteligenci. Tak. A no, na koho bychom mohli jít? 262. No, těsně jako. Mám slabou výdrž, jak tak koukám, ale i tak. Dobrý. Julio a Romeo. Zkusíme tryskáče. No. Na to, jakou máme sílu, ale zase ta výdrž. No, ale tak nevadí. Uvidíme, kdy ho dáme. Tak, přesuneme se na svět 14. Miláš Tiona. V cechu XP Valhalla. Klan, nebo cech, takhle, se nějak přejmenoval. Vůbec nechápu jak. To nevím ani, že by se to nějak dalo přejmenovat. Prostě nevím, no. Přejmenoval se to z důvodu toho, že jsme se spojili s cechem XP něco, nevím. Čau, máš nejlepší let's play a ostatní se můžou jít zahrávat. Máš můj odběr a like v každém videu. Děkuji. Od zemí zítra, no to mě zajímá. Tak, tady máme hotový úkol. Arénku zkusíme. Tak jo, jsem zpátky, omlouvám se za krátký střih. Tak a můžeme se rovnou vrhnout do toho hraní. Tady nám chybí elixír na štěstí, ale tak to nemusíme mít. Jo, tady budeme za chvíli level. Tak, a jdem zkusit tebe. Ne, tak ještě zkusíme pana Koláčka, jak mu berem. OK. No. Nevadí. Ale už bychom ho mohli dát. Tak jo, takže přesuneme se na poslední svět, což je svět 17. Tady budeme asi zase nejdýl, jako vždy. Ještě se podíváme sem. Jo, takže to koupíme. Není to moc lepší, ale i tak. Tohle koupíme a zase to hnedka prodáme, pokud se nám to nebude hodit. A nebude. Tak, a co bude pod tím? Taky nic. Dáme se do pošty. Takže to smažem do cechu. Ale máme... lol. No. Nevím. Tak,
97, wow, my budeme mít za chvíli 200. Tak jo, takže podíváme se do arénky proti Janich. Oh. Tak a teďka do koho jít? Co zelený Rex? 94. A Pirát 96, ale berem mu snad i víc. Ne, tak ne, to byl jenom. Takže dáme do něj kolik? Ještě 5 hub možná. Oh. 73. Tak zkusím ještě 10. A to poslední houbičku to nechám. Jo, pěkný prstínek. A je lepší. Je lepší, ale ještě se uvidí, jestli se vemu. Banditosaurus. Ten je na obratnost. Tak se ukaž. To bych taky mohl dát. Sice je to level 100, ale tak zkusíme ještě. Sem. Tak málo. Tak a poslední houbičku a tu nechám. Zatím aspoň napiju. No tak to už máme prohraný. Tak jo, tak já se s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že tady to videjko se vám aspoň trošku líbilo. Pokud ano, tak dejte like či komentář, popřípadě i odběr. A já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Takže zatím ahoj!